Tak Denis, ty jsi vlastně nový hráč na Kladně, vlastně ty jsi hned naskočil do kolotoče, respektive kolik jsi stihnul tréninku před tímhle zápasem? Abych pravdu řekl, žádnej, no. Já jsem se to dozvěděl vlastně včera večer, nějak jsem to probil už ráno na rozhovor s trenérem v Třince, že je tady ta možnost, že bych mohl jít na Kladno, a jelikož v Třinci jsem nebyl moc vytěžovaný, takže se to domluvilo takhle a jsem rád, že tady můžu být. Jak jsi se cítil v tom prvním zápase dneska? Tak abych řekl, právě trošku ten led a šířka toho kluziště, no, připadalo mi to docela jakoby úzký, ale byl to první zápas, tak já si myslím, že to je jakoby o zvyku, ale říkám, moc místa tam nebylo v tom středním pásmu, ale já jsem se snažil hrát teda jednoduše, nic moc nevymýšlel, protože vlastně nový spoluhráči a nějaký nový systém, tak jsem se snažil hrát jednoduchou hru, no. Přesto premiéra byla vítězná a pro tebe i okořeněná vlastně góle, můžeš popsat ten tvůj gól? Tak tam myslím, že čtvrtá lajna, jsme tam byli vlastně na ledě a tam výborně jsme pracovali za brankou a já jsem stál teda asi poprvé letos sezóně na dobrém místě, se to ke mně odrazilo a naštěstí jsem to trefil. Tak Jirko, ty jsi se vrátil po celým dnem po 7, po 8 letech na Kladno, jaký to byl pro tebe návrat? No tak návrat to byl určitě pěkný, za prvý se vyhrálo, určitě jsme potěšili diváky po tom minulým výsledku, který se moc nepovedl, takže dobrý návrat. Ptal jsem se dnes, Kindle, jestli stihnul vůbec nějaký trénink před tím zápasem, ten říkal, že ne, a ty jsi stihl nějaký trénink? Já jsem tady byl ráno, nicméně trénink byl dobrovolný, takže nás tady moc nebylo, vesměs jenom ty hráči, co dneska nehráli, takže jsem se jenom chviličku sklouznul a trénink bych to taky nenazýval. Ty jsi vlastně víceméně odešel z Litvínova, protože tam vlastně by si asi nebyl herně vytížen tolik, vlastně Litvínov tě uvolnil, jsem přivítal si tuto možnost. No tak my jsme se tam domluvili s trenérama, protože přišli nějaký kluci po zranění a bylo potřeba, aby se rozehráli vlastně všichni, co tam jsou. A mně se v podstatě nelíbilo to vytížení, které jsem tam měl, takže jsme se úplně po dobrým domluvili, že bych šel teda ten zbytek sezóny dohrát i nám. Měl jsem tam na výběr pár klubů a mezi nimi bylo Kladno, takže pro mě v podstatě nebylo co řešit. Zeptám se tě, pro tebe vlastně tady ten zápas musel být trošku pikantní, protože hrál si za svoje mateřské Kladno a proti Ústí, kde si prožil spoustu let, jak jsi to prožíval, nebo prožíval jsi to trošku jinak, než kdyby to byl jakýkoliv jiný soupeř? No prožíval jsem to tak, že spíš jsem znal 95% hráčů prostě obou mužstev a v podstatě bych si mohl povídat celý zápas, kdyby na to byl čas, takže v tom to bylo takový to, ale jinak já jsem to také nebral, prostě já už to také nemám dlouhodobě, když hraju proti tomu, proti komu hraju a jestli to je Ústí nebo to budou Benátky, tak je to jedno.